Čau všichni, já vás tady vítám u nového videa. Tentokrát je to z filament výroby, vlastně si budu vyrábět tuto filament výrobu, nebo filament maker, jak se tomu říká, nebo petpool. No a vlastně to vyrábí filament a z toho pak můžu tisknout. V budoucnu chci natočit ještě jedno video a to by bylo o tom, jak bych vlastně o tomhle si povídal, o nějaký výhody, nevýhody, co a jak. A ještě když tak, kdyby byly nějaký dotazy u tohohle videa. No, tak jdeme na to. Varování, toto rozhodně nezkoušejte doma. Vše, co ve videu uvidíte, je jenom na vlastní nebezpečí. Arduino Mega, datový kabel pro tiskárny a datový kabel pro tiskárny zapíme do notebooku a do Arduino Mega. Zapneme si Arduino program, ten je zdarma a dá se stáhnout na Arduino stránkách, dáme otevřít, najdeme si, kam jsme umístili program Merlin, nebo Merlin, prostě otevírací kód Merlin. Najdeme si, aby se to dalo otevřít v Arduino souboru. Tak, teďka dáme nástroje, zpravovat knihovny, dáme, tam napíšeme kód, nebo vyhledat prostě u8glib.h a dáme všechny ty zdroje nainstalovat. Jak vidíte, já už je tam mám nainstalovaný, protože už jsem to dělal. Potom si zkontrolujeme, zda máme dobře nastavený Arduino a jaký máme port. Potom dáme vedle té fajfky šipečku nahrát a dáme a chvíli počkáme. Tak, potom se nám nahrál program, to uvidíte na tomto. Teďka jdeme na skládání. Tady to je 1,4 RAMPS, připevníme na Arduino Mega, jenom se tam normálně přicvakne. No. Teď tam dáme ovladače na krokový motor, takovým tím zvonečkem, nebo co to je, dáme ho pryč prostě od toho. A taky jenom přimáčkneme. Tohle je vlastně redukce na display. Na display pro 1,4 RAMPS. Bude v popisku taky. A taky se tam jenom přicvakne. Tak, tady to je display. Ten display tam má označení channel 1, channel 2. Takže channel 2 zapíme do channel 2, myslím, že se to tak jmenuje všechno. Takže channel 2 do channel 2. Tak, taky se tam jenom přicvakne a channel 2, teda channel 1 do channel 1. Tak, tady to je vlastně kryt na na to Arduino Mega, tady to je reset button, který v tom je, v tomto STL-ku, to vám dám popisek do popisku. Normálně se tam připevní a normálně se to přišroubuje M3 šroubkama. No a ještě tady máme vlastně hlavu na potenciometr. Tak tomu je, ale nejde s ním máčkávat reset button, ani tam připevňovat nemusíte. No a normálně takhle tam jsou v tomto, až si stáhnete tady ten kryt na to 1,4 AMPS, tak se tam normálně dá připevnit prostě M3 šroubama. Tak, všechny 4. Nemusíme dotahovat úplně na maximum, stačí jemně. Tak, tohle je vlastně taky box, to je to samý. Normálně to připevníme ke dřevěné desce. Já to připevňuji vrtačkou Parkside, ale to je jedno. A takhle tam jsou 4 vlastně taky, ale já jsem tam jenom připevňuji jeden, protože to nechci zrychlovat nic. Tak, teď si musíme dát display redukci, protože by to prostě nešlo přišroubat, ona je trošku jinak posunutá. Normálně zase M3 šroubky, připevníme k desce, všechny 4. Teda myslím, ne, sorry, 3. Teďka tam dáme kabely, vlastně ten větší kabel, nebo širší, jak tam jsou ty 4 barvy, tak to je na motor. Ten se dá hnedka vedle toho ovladače vedle motoru. A ten bílej je teploměr, ale to připevníme potom. Teďka dáme do D10 dáme ty 2 červené kabely, to je na zahřívání. A je jedno, jak je dáte, můžete dát úplně jakoukoliv barvou, nebo jako prostě můžete prohodit, tam není žádná věda na tom. Tak, upevníme, aby to, když bychom to třeba zahřívali, tak aby to nevypadlo. Teď jdeme připevnit teploměr,
teploměr se tam normálně nacvakne, takhle se to tam dá, jenom se to přimáčkne, no a to je všechno, takhle to drží. Teď už můžeme dát tu redukci na displej. A zase přimáčkneme na doraz. A teď můžeme zase upevnit vlastně to víko toho boxu. Připevňuje se to zase M3 závětama. Dají se koupit všude M3 závěty, šroubky se závětem M3. Normálně to připevníte buď vrtačkou nebo i šroubovákem to jde. A to úplně na doraz. Ať to co nejlíp drží, no. No, takže všechny 4 tam dáme, aby to vypadalo dobře. Ať to hezky lícuje. Tak a teďka jdeme na zapojení zdroje. Nejdřív jsem si zapojil modrej do N, potom jsem si vzal hnědej, ten jsem zapojil do L. Žluto-zelený půjde do, myslím, napěťového chrániče. Potom dva bílý, to jsou vlastně mínusy, takže zapojíme do mínusu, to tam je na to. Potom 2x červený, to je vlastně plus. Takže to jsem zapojil do plusu, to je bílé označení na tom. A je tam napsáno plus prostě. Tak, teď tam dáme zdroj, já tam mám ještě vypínač, ale to už tam ani být nemusí, to tam je navíc. Teď jsem tam přicvaknul, jak to je, aby se tam dalo zapojit. Teď to přišroubuju šroubkama ke stolu. Vlastně jsem tam dal 3, ale oni tam byli vidět 2 a to je jedno. Teď tady kolovrátek, nebo já nevím, jak tomu říkat, prostě naviják. Tam jsou takový zetka, nebo co to je. A to se normálně připevní zase šroubama. A i ze zádu. Ať tam jsou 4. A to úplně na doraz, ať nám to třeba nejezdí potom, kdyby toto. Tak, teďka jak si můžete všimnout, ještě jsem tam dal do toho bílého šroubek a teďka jdu upevnit vlastně držák na ten hot end. A normálně to připevníme zase šroubkama. Potom normálně hot end tam připevníme vlastně klíčem. Ale teďka jdeme připevnit, tam je šroub, to jsem udělal vlastně, jsem to tam jenom vyvrtal, normálně jsem to tam přišrouboval. Teďka přišroubováme ty šroubky na motor krokový, dáme konektor na krokový motor a teďka připevníme hot end. Normálně hlavou od toho hrotem teda, nebo nevím jak se jmenuje teďka, mě to vypadlo, ale to je jedno. Tohle jsem připevnil hřebíkama, to je vlastně cívka. A ta cívka tam musí hodně držet. Teďka jdeme nějak schovat dráty, kabely. Jdeme je schovat normálně kladívkama zase tady těma. To jsou držáky na kabely, myslím, že stojí asi 50 kusů, 10 korun. A všechno tam takhle připevníme. Jenom kladívka, nemusíte se tam šroubovat. Nebo jak chcete, to nemusíte mít klidně. Takhle to dělám prostě, ano, tady to. Tak, i ze strany. A schováme vlastně ty kabely dovnitř toho boxu. Takhle třeba to stačí. No. A vlastně sichrpáska normálně jenom, ať to drží, ať to nejezdí pak, nebo kdyby to chtělo vyjet. A ono to pak vždycky drží, no. No. A vlastně teďka to ustřineme, nebo jako by to hezky vypadalo. A vlastně teďka tam dáváme G-kód, to je normálně jako u flešky, že se tam prostě nasune a je to. Prostě na tom není žádná věda, no. Teďka zapneme zdroj, normálně buď ho zapojíme do zásuvky, nebo já tam mám ten vypínač. A teďka si najdeme, klikneme, zmáčkneme ten potenciometr, dáme tam print from SD card a 202 a 55 to otáček. No a to je všechno. Děkuji za zhlédnutí videa, kdyby byly nějaké dotazy, tak napište do komentáře. A ještě chci udělat další video, které bude takové povídací. Kdybyste měli nějaké dotazy do dalšího videa, tak napište. Čau.